Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Víte, že poslední dobou, nebo tak, když se tady objeví light, tak se tady objeví light ve formě Ebra. Ano, já jsem furt jako fascinovaný tím, jak někdo dokáže zahrát krásnou a hlavně úžasnou hru s Ebrem. No a pak se mi tady najednou objevilo na stránce www.mikecase.eu, kam samozřejmě doporučuju chodit pravidelně, kvůli tomu, že tam můžete vkládat vaše replaye, nebo tam teď já vybírám, a nebo tam pravidelně vycházejí články, plus nějaký soutěže a tak dále. Takže, no ale, abych se k tomu vrátil, tak právě koukám a říkám, hele, Ebr tam byl taky, ale říkám, hele, je tady Even, jdem se podívat, jak se dá zahrát desítkový hře s Evenem a jak tam můžeš být prostě drzej a co všechno dělat. Tak najeli jsme krásně, vidíte, co jsme všechno jako naspotili a to je prostě potom úděl toho, když to prostě nikdo nesvítí, že jo, tak teda nikdo nesvítí, nikdo nepálí. Že kolikrát říkáš, ne ty vole, tak já to prostě tady super ty vole, všechno svítím, všichni jdou jsou vidět ty vole, jsou tam bůčkem, polechtejte je tam někdo, ne. Ale ono se tak prostě jako nekoná. Akorát teď teda tam padlo spotáž 381. Ale jinak jako žádná sláva, tak se člověk říká, ne, ty vole, pojď. A dalších 382, pozor, to jsou dobrý roly, 381, 382. No a stále teda to naše pidí křoví, ve kterém se tady schováváme. Vidíte, že jsme od něj 60 metrů a tím, že jsme v tom křoví a jsme fakt jako pidi, tak nás prostě nespotuje. Tak, tamhle úděs, možná už si začínáme říkat, hele, že bychom taky jako nikoho mohli teda jako... Ale Even je opravdu stroj, který... Oh, dobrý, tak nakonec teda dvě tam prošla, ale víte, jak to lítá tím obloučkem, to dotahování, prostě to úplně není. Tak, teď jsme se spotli a hned tam přilítla teda ráno od 140, naše 703 dostala teďka teda jako bukake, nevím, proč tam frér jako výžel. Tak, tady se chvilku schováváme samozřejmě za skalou, tak aby na nás eventuálně nikdo nemohl. Další nám umírá, to ale umírá nám jako už i Conqueror, což samozřejmě jako není dobrý. No a v tuhle tu chvíli teda bereme nohy, pásy na ramena. Tak spotík teda žádnej, ale v tuhle tu chvíli vám to říká i takovou tu indici, že jo. Když teda už naspotíte takových storiů a vidíte, že tam nikdo nic nepálí, tak si říkáte, hele, to je prostě fakt něco špatně. To je úplně jako věc, kterou pak si říkáš, hele, koho já to mám vlastně teda, koho já to mám vlastně v týmu. Tak tady krásně teda ještě zkusíme pěkně si nafarmit Ferdu do bůčku, to se samozřejmě povedlo, protože náš Ebr ho zaujmul a proto jsme byli teda schopní dávat Ebra, dávat. Vole, Ebra mám dneska jako furt drž se, takže bych si měl něco intimního, ale prostě ty nevím. Tak, tady čekačka, tak sice svítíme, jo, on je tady totiž u nás, kamarád Gčku nám pomohl. Takže tohle je dobrý, ale zpistřili jsme samozřejmě i Sunku, takže pojď dotahujeme i Sunku, zkusíme, jestli tam budeme házet nějaký blendy, jo, házíme tam nějaký blendy, možná tam vycákáme a husu úplně všechno a do třetice, jo, vypadá to tak, že když už pálit, tak s velkou parádou, 4-4, a další věc, která nám tady samozřejmě hraje obrovsky do karet, je otevřená mapa, myslím si, že jako na lighta se ta mapa samozřejmě hodí úplně nejvíc, tak. No, oni nám tam samozřejmě tamhle jako pušujou na té druhé straně. A teď jako co s tím? 5-5. Máme zatím teda 1000 damage a 1000 spot. Tak tady se objevuje teda oho. Je ta 430, takže rychle samozřejmě jako dolů. Snad tam třeba přilítnou ještě nějaký spoty na ně. Tak 430, která střílí teda našeho Conquerora. My se tady teda stále motáme u toho hřebenu, tak aby jsme to eventuálně mohli spotit. Bohužel teda 705 teďka zabíjí našeho kamaráda v Gčku a začíná se to pomaličku otáčet. Tak, spotujeme 277, ale myslím, že není asi nikdo, kdo by úplně mohl pálit. Tak, teďka tu Isunku vidíme teda, že je plnej, to znamená, že ty tři blendy, který my jsme tam teda pustili, tak žádná paráda. Tak, teď jsme teda jako poslali, zkusíme teda ještě jednu ránu, ta prošla a dáváme přebíjení. Tak, tady je teda další střevo. To není úplně jako dobrý, to není úplně dobrý. Zatím teda 1500 spot a 1200, nebo skoro 1300 damage. Ale ještě to není u konce. Si se prohráváme už o dva stroje. OK, už o tři, protože teďka teda 50 HP umírá. My budeme mít teďka akorát dobyto a půjdeme teda asi chviličku pošikanovat tady střevo. Vypadá to, že se mu snažíme tracknout velice pěkně. Bohužel teda track nevyšel, tak třeba teď. Jo, tak teď nakonec teda track vyšel a my jsme teda, povedlo se nám
Pěkná práce, pěkná práce. Dostal teda jenom jednu ránu a uvidíme, jestli s ním ještě něco budeme moc provést. Tak tady asi ale aktuálně nebude nikdo, kdo by ho mohl trefit, takže náš úprk by měl být jako jednoznačný asi v tuto chvíli. Velice pěkný, velice pěkný. Přijeli jsme, ukázali jsme, podepsali se a zase teda můžeme drandit dál. Jenomže bohužel na naší straně killy nepřibývají, ba naopak. Už je to o čtyři stroje a právě teďka už je teda máme u nás na kepu, vidíme tam 140, vidíme tam Chiefa, je tam ta 705 UDS. Nám to ale nedá, chceme znovu pošikanovat to střevo, tak uvidíme, jestli ho chytneme v nedbalkách a znova do nějakého bučku. Pojď pane. Vole, našli jsme ho, sice dobrý, vole, zaspal, dáváme se na ně, teda to pravý netrefilo nás, vypadá, jestli to byla Isunka, ale výborně teďka, vypadá to, že teda po nás vystřelila ta Isunka, zkusíme ho dotáhnout, vidíte to dotahování strašně dlouho, nakonec už nezbyl čas, takže musíme samozřejmě frčet. Tak aktuálně jsme teda ještě nabíjeli poslední APčko, ale uvědomili jsme se, takže tam dáváme APCko a schováváme se tak, aby na nás ta Isunka nemohla. Super práce, uvidíme, jestli teda někde se ještě objeví ta 277, to by samozřejmě jako nebylo úplně jako příjemné. No a aktuálně o tři stroje, jenomže když se jako podíváte, oni teda nemají nutkání to kepovat, což jako na jednu stranu jako klobouk dolů, ale my se tady snažíme teda jako si pohrát s tou Isunou. Tak, Isunka, jedna rána, pěkně, pěkně, máme ho na dvě, jenomže on je za tou dunou, tohle to je špatný, tohle kousíček, škoda, škoda, mohli jsme samozřejmě zneškodit Isunku, která brala svý teda zase pásy na ramena. Tak aktuálně 2700 damage, 2300 spotáž. No a pokračujeme dál v krasojízdě. Tak je to 9 ku 11, zatím se teda držíme aktuálně teda 9 už ku 12, ta 2700, která byla tady na naší duně, tak šla teda zlikvidovat DS5. A my znovu dostáváme Hero Motivation. A jedeme dodělat snad tu Isunku. Samozřejmě teď jako objevit, kde je. Krásně jsme objevili. A posíláme ho do garáže. Tak. Druhý kilíček. A někdo nám kepuje. To je to ta 140 nebo 705. Já bych řekl, že to bude ta 705. A stále tedy by... Ne, tak pardon. Ale 705 je plná. To není možný prostě. Takže v tom kepu z největší pravděpodobností bude 140. My tady čekáme samozřejmě, až dobijeme plnej zásobník. To nabíjení opravdu je tragikomický. Ono má i speciální vlastně to, ono to má 220, já jsem vám to myslím neřekl. Jo, poškození 220, průbojnost 215 na tom APC, jako prostě není žádná hitparáda. Ale jak vidíte, jak to chování dělá a celkově, tak ten stroj prostě není určený na to, aby se rozdávali damage. Ale snaha tady samozřejmě je, tak 705 teďka najela teda taky do kepu. Uvidíme, máme tam teda 19 vteřin, 18 vteřin, samozřejmě bylo by důležité asi najít tu 140, která bude mít nakepováno úplně ze všeho nejvíc, 10 vteřin, je tamhle teda toto, ne tu 140, pěkně, 140, která je na ránu, pizho, tak ta samozřejmě měla samozřejmě nejvíc na sobě, ne, kaďák, a my nám se to odrazilo do nebes, škoda, takže máme teda 277. Já mám necelých těma 900 HP, ale prostě je tady ta 705, je tady oho, je tady ta její 277. Tohle bude ještě velice, velice těžký, 3100 damage, 2300 spotáž. Vypadá to, že spotáž už tady určitě asi z největší pravděpodobností nebude. Tak, výborně, teď ještě najít třeba to oho. Tyma nejhorší je, že prostě ta jejich 277 má ještě 1000 HP. Oho, právě teďka nacházíme, uvidíme, jestli na něj zkusíme vjet. Ano, vypadá to, že jo, než nás otočí, tak pojď, výborně, do toho bučku. 277 nám pomohla, 705 nás netrefila, tak teď nám ukazuje ten buček, zkusíme dotáhnout. Prochází tam ještě jedna ta rána, zkusíme. Bohužel už to cinklo. 1500 damage má teda objekt. 705, jenomže bohužel teda náš objekt má 400 HP a do zadku mu za chvilku přijede 277. Tak uvidíme, tohle ještě bude velice zajímavé. Uvidíme, jestli náš... naše 277, bohužel ne to. My zda znovu si říkáme, pojď, zkusíme na něj. Jejich 705 je teda fokusována a je plná to. Tak teďka ten buček. Jedna,
Samozřejmě zkusíme asi zase trečíno. Bohužel to se úplně nepovedlo, ale zkusíme mu zjistit pásy. Tak výborně, tak 2705 dinga naší 277, takže je vystřelný. Nemůže naše 277 bude mít samozřejmě práci s jejich 277. Takže teď pojď. Bohužel tady jejich 277 vypíná naší 277. Strašně moc sedmiček. Už to úplně jako nezvládám. Tak. No ale tuhle tu chvíli samozřejmě bohužel, tyba, kdyby ještě třeba malinko díl vydržel, ale tak teda 4000 damage, 2300 spotáž a už jsou to tam oba dva jsou v tom kepu. Uvidíme, jestli je třeba zkusíme nalákat a oni si řeknou, hele víš co kámo, zkusíme. Fikaně, to ještě zkoušíme. 15 vteřin, víme, že zase teda nejvíc nakepováno, má ta 705, kamaráde, jestli tohle dáš, tak to bude neuvěřitelný, 7 vteřin, 6 vteřin, 5 vteřin, nekouká na nás, zkusíme se a shodili jsme to, sice jsme dostali od té 277, ale uvidíme, samozřejmě ten rodol už teďka jako nedáme, on nám teda dal, museli jsme se rychle opravit, ale velice krásná práce, kamaráde, ještě ti tleskám, tohle už je samozřejmě asi jako nevyhnutelný konec 19 vteřin, ale velice krásná práce. Ještě máme teda jako nutkání, ale 10 vteřin, nevím, jestli tohle to samozřejmě jako vydržíme. Pár vteřinek do toho, 6, 5, 4, 3, 2, 1, on se k nám otočil s předkem, to už samozřejmě nedáme a 705 názvy to. Ale kamaráde, myslím, znova tleskám a myslím, že vy všichni, co na tohle koukáte, tak klobouček dolů. Wow. Tak tohle to se mi mega líbilo. Mega líbilo. Fakt dlouho jsem nebyl nadšený takhle z té hry. Bohužel to teda není výhra, ale udělal si proto 110-120%. A Ježíši Kriste, velice krásný. Skoro 5000 zebic evenem. Bohužel teda ten spot tam úplně jako nefiguruje. Protože na začátku, co jsme všechno naspotovali, tak tam bohužel to nastřelování, kdy je nejdůležitější, tak tam nebylo. A to jsme samozřejmě potom v průběhu té hry a hlavně ke konci hry pochopili, že nebo viděli jsme, že prostě spoustu tanků mělo ještě strašně moc hápek. OK, jdeme se podívat, jak to vypadá na tom papíře. Za tuhletou svoji neuvěřitelnou snahu má tady panáček Emečko. Velice pěkná práce. Tady vidíme, že jsme teda zničili dva anebo více enemy strojů, který jsou samozřejmě o tier víc. Takže velice krásné, co jsme teda zničili. Zničili jsme tu 140, která kepovala. Isunka, oho, a to střelo, který jsme si povodili velice krásně. A samozřejmě jsme dvakrát schodili kep. Velice krásná práce s evenem v desítkový hře na topu z damage. Aktuálně teda, nebo suma sumárum, 4767 a ty čtyři klíčky. Druhý teda Leopard, což je devítka ještě k tomu. A pak teda ta 277, která tam s náma teda ještě přežívala, dokonce Centurion. Bohužel tady teda kluci to úplně nezvládli. U nich teda Chieftain, který si nastřelil 8600. Tam jako bylo vidět asi, která by je. Objekt 140, ouký, douký, 34, 27, 24. Musíme fakt říct, že to dělo úplně jako není to, co byste samozřejmě chtěli. Potom někam eventuálně najít někoho si ukroutit a střílet do bučku je samozřejmě sympatičtější. Skoro 6 kilometrů, nebo takřka prostě fakt 6 kilometrů jsme najeli. Ještě máme teda 80 tisíc do plusu. Za mě moc krásná práce, ještě jednou ti děkuju a moc se mi to líbilo. A doufám, že vám také. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus.